Vedo? No? Nic, nic, pohodě. Počkej, první skrýt normálně, ty vole. Hiraši. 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 Kianita. Ach jo. Proč Pinka nemá rád? Co umíš tak k***ky napadat? Až moc, nejdu. Ne. Minus 20. Ticho. 3, 2, 1 hlava. Neříkej, že jen. Tohle je debilní hra, to nevím, proč to hraju. To je fakt hloupý tohle, ale ty vole. Hej, Bowie Knife Tiger, ty jsi jenom 150, ale když jdeš můj nůž. Haha, já se mu chci vyznat, máš levnější nůž? Řekni mu to. Máš levnější nůž? Ještě jinější nůž. Ještě jinější nůž. Asi tak. No konečně, je to tady, tam jak řek. Tak, hej, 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 řekl D-Pox a šibalsky se usmál, zatímco věděl, že mu jdou z CTčka. Tyhle, to tak úžasně vyšlo. Tak jo. To bylo hodně easy. Hej, kámo, vypni to aimbot a už to není teda, už to jako není vtip. Jseš dobrý, Lájo. Já vím. A proto ti to neříkám. Mě teda než ještě jedno vypo. Ne. A co když to neexistuje! Děkuju, tady je dobře výkonal, tady jedno píči věci. Já ho lepší. A Malka pět, cože? Je prostě víc emocí. Můj syn je homosexuál. Dobře, tak jo. Ta máma brečí, ty vole, že jsi homosexuál. To bylo dobrý, vole. Homosexuál. Ještě na lank. Už máme. Páš to píká. Kde Pepsi? O, do smoku, jen tak by the way. To líbnul. On tam ještě jeden je. Máš flash? Nemáš flash? Vole, nice. Pošli to, prosím. Asi ti. Blia. Jak ti bia zavut? Vladimír. Oh, can we join? Guys, don't kill me, bro. I'm your friend, my friend. Give me up. Okay, take it. What the fuck? Just go 500. Sorry, sure, sure, sure. To byl no scope, sorry, slebo. Já vím, a ty to můžem prohrát. City. Já jsem tě nechtěl trefit vůbec. Proč čumíš, vole, debile, co za tebou?
What the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck. Ty to pohrajeme, vole, to kolo. Co? Kámo, tak to si děláš prdel, ne? GG, no. Jsme to mohli úplně v pohodě vyhrát. Jo, kýle. Co to je za hru? Kámo. Co dělá ten oranžový, já to fakt nechápu. Jsi sedne na každém místě, kde může, ty. Takový ten tloušťík, když jdu na školní výlet, tak hledá ty lavičky jenom, ne? Ty. Dělal já, když jsem byl, že byl ve středu na výletě. Where is Theo? My friend is Theo. So stupid that he bought a nigga and then round to next to it, just left. Well, it's really clever, I mean, yeah. What are you talking about? What the fuck? I mean, yeah. Takový lopaťák. What the fuck? Co to bylo, kámo? Jej to úplně naskočilo si lopaťák. Je defuzuje! Aha. To je debil, ne, kámo, on by to stihnul. A má kit. Nestíhá. Stíhá. Nestíhá! 3, 2, 1, bum! To je debil, co dělá? Vystěhajky. To vypadá dobře. Ty vole. To nevypadá dobře. Promiň. Jak tady? Tvoje máma docela jo. Jík. Cože? Ty. Dobrý, mám ČZ tu. Jo? Jsem si jednou odpustil. Já nechci. Co saveuje ten poslední, ty vole? Aha, tak Mac 10 sejuje. Taky to na těch šedej na zelenou kill. Hej, pušou, pušou. Prostě umřu já zas, protože tyhle tohle... Mám 5 HP, myslíš, že žiju? Myslíš, že žiju, když mám 5 HP? Jde ti tohle normální, když ho hituju přímo a on žije. Uhni. To je teamplay. Uhni. Jsem to zkusil nebo savenem? Já bych savenul. Co to je? To je na borce tohle, ty vole. Co tam bylo? On si stopnul na něj nad schody a čuměl na něj. Tak je nebyl schody, jo? Ty konec squeaky. One more, quad last one. Nice. Kámo, ty hlavičky, ty hlavičky. Ty hlavičky, co jsem dal, ty vole. Tak to si ukládám, vole, tohleto. Jak jsem snad třásl to. Yes. To budeš. One slow, one slow, one slow. Jo, sorry. No, don't kill me, bro. I am your friend. I am your friend. Friend. A ještě bude? Pane bože! Pane bože! Jsi prostě autista. Co? 14 zábek, 14. Ticho, ticho. Já mám 13. Oh shit. Dupo si, no? Myslím, že tohle byl ty nejlepší kill za celou moji CS-kovou hru, ty vole. Musíme to vyhrát. Mám 8 životů. Neměl to říkat. Já jsem se opravil.